pastorační středisko při biskupství česko-budějovickém za podpory Spolku Most České Budějovice vám nabízí v rámci Roku rodin pokračování čtení ze čtvrté kapitoly Exhortace Amoris Leticia. Nevychloubat se a nenadýmat. Následuje výraz perpereutai, což označuje chlubivost úzkostnou snahu je více nadřazeně, abychom zapůsobili na druhé puntičkářským a poněkud agresivním postojem. Kdo miluje, vyhýbá se nejenom tomu, aby mluvil příliš o sobě, ale poněvadž se soustředí na druhé, dovede se navíc postavit na svoje místo bez nároku být středem. Následující slovo fisiutai je velmi podobné, protože ukazuje, že láska není arrogantní. Doslovně vyjadřuje to, že se před druhými nezvětšuje a indikuje něco subtilnějšího. Není to jen obsese ukazovat vlastní kvality, ale způsobuje také ztrátu smyslu pro realitu. Považovat se za větší než jsme, znamená věřit, že jsme více duchovní či moudří. Pavel používá toto slovo víckrát. Například v prvním listě korinským 8. kapitola první verš, když praví, že poznání vede k domýšlivosti, ale láska vzdělává. To znamená, že někteří se považují za větší, protože vědí víc než druzí, kladou požadavky na druhé a kontrolují je. Zatímco ve skutečnosti nás velikými Činí láska. Láska, která chápe, opatruje a podporuje slabého. V jiném verši je užívá, když kritizuje ty, kdo zvedají pišně hlavu, ale ve skutečnosti se vyznačují spíše mnohomluvností než pravou mocí ducha. Je důležité, aby křesťané pěstovali tento postoj ve svých vztazích k těm příbuzným kteří jsou méně formováni ve víře, křehcí či nejistí ve svých přesvědčeních. Někdy dochází k opaku. Ti, o kterých se má za to, že v prostředí své rodiny nejvíce vyrostly, stávají se arrogantní a nesnesitelní. Pokora se zde jeví jako něco, co je součást lásky, neboť k tomu, aby bylo možné druhé chápat, Omlouvat je a sloužit jim je nezbytné léčit píchu a pěstovat pokoru. Ježíš svým učedníkům připomínal, že ve světě mocných každý usiluje o ovládnutí druhého a říká jim proto: mezi vámi však tomu tak nebude. Logika křesťanské lásky není logikou těch, kdo se považují za nadřazené a mají potřebu dát druhým pocítit svoji moc. Nýbrž logikou, podle níž, kdo by chtěl být mezi vámi první, a tě vaším otrokem. V rodinném životě nemůže kralovat logika vlády jedněch nad druhými, nebo soupeření o to, kdo je inteligentnější či mocnější. Protože taková logika odstraňuje lásku, také pro rodinu platí tato rada. Opásejte se všichni ve vzájemném styku pokorou, neboť Bůh se staví proti pišným. První list Petrův, 5. kapitola, pátý verš. Vlídnost Milovat znamená rovněž činit se vlídným. A tady má smysl výraz aschemonej, chce říct si, že láska nejedná hrubě, nezdvořile a tvrdě. Její způsoby, slova a gesta jsou příjemná, nikoli trpká a rigidní. Působit bolest druhým si láska oškliví. Zdvořilost je školou vnímavosti a nezaujatosti a vyžaduje od člověka, aby kultivoval svoji mysl i svoje smysly, učil se naslouchat, mluvit po případě mlčet. Vlídnost je styl, který si křesťan nemůže zvolit ani odepřít, je součástí nezadatelných požadavků lásky. Proto má být každý člověk milý k těm, kdo jsou kolem. Vstup do života druhého, přestože je součástí mého života, vyžaduje každodenní jemnocit nevnucujícího se postoje, který obnovuje důvěru a úctu. A láska, čím je důvěrnější a hlubší, tím více vyžaduje respektování svobody a schopnost čekat, až druhý dveře svého srdce otevře. Pravé setkání s druhým vyžaduje ochotu dívat se na něho přívětivě. To není možné, pokud kraluje pesimismus, který zdůrazňuje nedostatky a pochybení druhých možná kvůli kompenzaci vlastních komplexů. Přívětivý pohled nám umožňuje nezdržovat se příliš mezemi druhého, tolerovat jej a spojit se s ním ve společném plánu, i když jsme odlišní. Přívětivá láska rodí svazky, pěstuje vazby, vytváří nové sítě, které integrují a buduje solidní sociální tkanivo. Tak chrání sama sebe, Protože bez sounáležitosti nelze zachovávat oddanost druhým. A každý pak nakonec hledá jenom svůj prospěch, a soužití se stává nemožným. A sociál věří, že druzí existují, aby uspokojovali jeho potřeby. A když tak jednají, má za to, že konají jenom svoji povinnost. Potom není prostor pro přívětivost lásky a jejich řeči. Kdo miluje, je schopen říkat slova povzbuzení, těšit, posilovat, utěšovat a podněcovat. Podívejme se například na pár slov, která říkal lidem Ježíš. Buď dobré mysli, veliká je tvá víra, vstaň, jdi v pokoji, nebojte se. To nejsou slova, která ponižují, zarmucují, iritují a pohrdají. V rodině je třeba si tuto milou Ježíšovu řeč osvojovat. Velkorysý odstup. Často se říká, že druhé lze mít rád, pokud máme rádi sebe. Velepíseň lásky však tvrdí, že láska nemyslí jen a jen na sebe, anebo nehledá svůj prospěch. Tento výraz se užívá i v dalším textu v listě Filipanům, druhá kapitola, čtvrtý verš. Nikdo z vás ať nehledí jenom na svůj prospěch, ale i na prospěch druhých. S ohledem na toto tak jasné tvrzení písma je zapotřebí neklást lásku k sobě na první místo, jako by byla šlechetnější než darování se druhým. Určité prvenství lásky k sobě lze chápat jedině jako psychologickou podmínku, neboť kdo není schopen mít se rád, stěží má rád druhé tak se píše v Sirachovcovi, 14. kapitola, 5. 6. verš. Kdo je na sebe zlý, na koho bude dobrý? Není horšího člověka než ten, kdo nepřeje sám sobě. Sám Tomáš Akvinský však vysvětlil, že lásce je vlastnější vůle milovat, než vůle být milování. A proto matky, které milují nejvíce, se snaží spíše milovat, než být milovány. Proto se láska může posunout za spravedlnost, překypovat nezištně, nic nečekat zpět a dosáhnout té největší lásky, která položí svůj život za druhé. Je ještě možná tato velkorysost, která dovoluje dávat zdarma a dávat až do konce? Zajisté je možná, protože to žádá evangelium, Zadarmo jste dostali, zadarmo dávejte. Matouš 10, 8. Bez vnitřní prudkosti. První výraz velepísně nás vybízel k trpělivosti, která se varuje prudkých reakcí na slabosti či pochybení druhých, a nyní se objevuje jiné slovo. Paroxinetaj, které odkazuje na niterné rozčílení vyvolané něčím z vnějšku. Jde o vnitřní prudkost, iritaci, která není zjevná a staví nás do obraného postoje vůči druhým, jako by byli protivnými nepřáteli, kterým je třeba se vyhnout. Živit takovouto vnitřní agresivitu není k ničemu. Jenom se z ní roznemůžeme a nakonec se izolujeme. Rozčílení je zdravé, když nás přiměje k reakci na závažnou nespravedlnost, ale je škodlivé, když začíná prostupovat všechny naše postoje vůči druhým. Evangelium nás vyzývá, abychom viděli spíše trámy ve svém oku. A jako křesťané nemůžeme odhlížet od stálé výzvy božího slova, abychom neživili hněv. Například list Římanům 12. kapitola 21. verš: Nedopust, aby tě zlo přemohlo, nebo list Galatianům 6. kapitola 9. verš: Když prokazujeme dobro, nesmíme přitom propadnout únavě. Něco jiného je pocítit moc agresivity, která vskypí, a něco jiného dovolit jí, aby se stala trvalým postojem. List Efezanům, čtvrtá kapitola, 26. verš. Nenechte se strhnout ke hříchu, slunce ať nezapadá nad vaším hněvem. Nikdy v rodině nekončete den bez usmíření. A jak se usmířit? Pokleknutím? Ne, stačí drobný projev něhy, pohlazení beze slov a do rodiny se vrátí soulad. Nikdy však neskončit rodinný den bez usmíření. Na obtíž způsobenou druhými by se mělo reagovat spíše žehnáním v srdci, přáním dobra druhému, prozbou k Bohu, aby jej vysvobodil a uzdravil. První list Petrův, třetí kapitola, devátý verš. Přejte dobré, vždyť k tomu jste byli povoláni, aby se vám dostalo údělem požehnání. Musíme-li bojovat proti zlu, čiňme tak, ale vždycky odmítejme tuto vnitřní prudkost. Líbil se vám tento podcast? Staňte se odběrateli a sdílejte ho se svými přáteli. Jak nám dál můžete pomoct i vy, najdete na webu podpořtenás.online. Ze jakýkoliv dar z vaší strany vřele děkujeme.